Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u další recenze nových tanků z test serveru PC5.4. V minulém videu jsme se podívali na novou Tech3-10, VK7201K, což je zakončení půl vlastně té staré linie VKA-VKB, kde tento stroj byl nahrazen Mausem. Teda, pardon, kde, kde, kde mouse byl nahrazen tímto strojem, s tím, že z VKBčka můžete stále udělat obě desítky, což je docela důležitý zmínit. Nicméně v PC verzi Vodka tato změna proběhla už relativně dávno a v Wargaming, což kvituju, byl to dobrý tah více ty linie rozdíl podle playstylu VKBčko už jenom podle vzhledu a VKK jsou nyní dost podobný a tak je tomu i u Mauze, kde vlastně osmička, devítka i desítka jsou nyní tak takřka neměný. Takže z Tigra P nyní vede další sublinie na novou osmičku, novou devítku. Ta devítka je právě Moishen, což znamená myšáček, podle názvu zmenšený mouse a v tomto videu se na něj podíváme. Pokud se tento stroj budete chtít vyskoumat osmičky, tak si budete muset najezdit 160 000 zkušeností, což je docela nemalá, nemalá, sumička, nicméně jsou tady i dražší devítky, ovšem i levnější. Takže takový průměr. Dělo, to povídělo, to po vidělo, 12, 12 osmičku. Máte již z VKBčka, nebo s takže pokud máte ty, ty, tyto stroje, budete mít motor, teda, pardon, budete mít dílo v topu, motor, myslím, že se budete muset vyskoumat, bohužel nevím za kolik, protože na test serveru jsem už měl všechno vyskoumaný, vlastně dopředu, takže nevím. Ale budete si muset vyskoumat motor, který rozhodně doporučuji vyskoumat, protože vidíte, že přidává s boostrama 300 koní, což je opravdu hodně. A budete si taky muset vyskoumat pásy, které přidávají 6 stupňů k otáčení, takže dát tento stroj do topu bude povinností. A dopádně začneme tento stroj nějakým způsobem charakterizovat, začneme dělem. Dělo 12,8, klasická německá rychlost střelby, 4,69 ran za minutu, poškození za minutu teda je poškození za minutu teda 2148 s nabijákem a velkou čokoládou. Ty statistiky penetrace jsou takový ty klasický, jako znáte z Mauze, VKB, E75, děla na Ferdinandovi, na Jachpantrovi 2, je to prostě tak klasická desítková 12,8, to znamená 146 na AP, 311 na Goldu, 65 na H, Alfa 460 na AP, 390 na CR, 600 na H. Tady u toho Mojschena tady máme potom velmi zajímavé statistiky chování děla. 0,349, přesnost 0,349 0, 0, metrů na 100 metrů. To dělo je velmi přesný. S tím dělem se dá snipit, trfovat weak spoty, snapshotovat. To dělo je úplně boží. Až na to poškození za minutu, který malinko pokulhává, ale zase nemůžete čekat od takhle opacerovaného monstra, s tím, že na pancích se podíváme. Čekat, že budete mít brutální DPM. -ko. Podle mě takhle je ten stroj úplně skvěle balancovaný. No, a čas zaměření 3,8 sekundy. Takže na to, jaký máte kalibr, tak zaměřujete hrozně kratinkou chvíli. Stroj má v základu 2000 HP, což je nový, nový král mezi devítkami. Jsou to největší HP na devítce. Když si ten stroj ještě boostnete vybavení na HP, tak máte 2120, což je na devítku opravdu hodně, je to víc, než má docela dost desítek, převážně metka. Tak, co se týče pancíře, tady nám začíná opravdová, tady nám začíná to, co ten stroj dělá, podle mě tak dobrým. Jinak si myslím, že ta osmička a ta devítka budou opravdu extrémně dobrý tanky, když je se, když se člověk bude hrát chytře. A to právě díky těm velmi slušným dělům, relativně dobrým pohyblivostem, relativně, maximálka 25, ale sakra vážíte 170 tun a jste neprůstřelný. Takže. Koukneme má ten pancíř? Co se týče korby, máme tady 200 mm zepředu, 155 mm na boku, 135 mm ze zezadu. Tak všimněte si, že uh, můj schén má dvojitý pásy, stejně jako třeba t 95. Nemá to žádný význam na jejich odolnost nebo nic, ale vypadá to prostě zajímavě. Tak uh, zepředu vidíme, jak je ten pancíř tady tlustý, co prostě do sebe navařen ty pláty. Je to prostě, je to prostě desítkový mouse, který je votírníž a má trošku slabší, slabší ten pancíř. 200 mm na vrchním plátu, neprobitelný, prostě pokud, pokud přímo nefacehagujete ten tank a nesklopíte mu přímo jakoby na kolmo dělo na ten vrchní plát, tak jinak než goldem neprobijete. Tavana, tavana je weak spot, tavana je velký weak spot, to je pravda pokud budete hrát tento stroj mimo perfektní znalosti úhlování, který ovšem pochopíte na té osmičce, tak určitě schovávat vanu. Vždycky to někam schovat za nějakou překážku, kámen, zeď, rožek, cokoliv, kde prostě nebude vidět ta vana. Protože ta vana dokáže hodně pocinkat, ale není problém vás tam probít. A ty boky 155 mm je to v podstatě při dobrým uhlování jste ne, neprobitelný, jdete probít fakt, když to přeuhlujete, třeba nějak takhle, nebo pak samozřejmě na kolmo, ale, ale jste fakt velmi obtížně probitelný ze zadu, i zadek dokáže cínka, když se nauhlujete, tak proti nějakým osmičkám, T44 nebude mít šanci, proto doporučuji i vzadu střílet jakoby do, té, do toho čtverečku, jako je vana vepředu, tak to samý je i vzadu, takže tam doporučuji střílet. Co se týče věže, Máme tady taky krásné hodnoty, 240 ze předu, 160 na boku, 150 vzadu. 240 ze předu vlastně znamená to, že vás neprobije velká část devítek standardní municí. A pokud budete uhlovat věž, jakože budete, tak většina goldu si proti vám i tak ani neškrtne. Pokud budete stát proti tomu tanku přímo, tak goldem nebo desítky mají většinou už dostatečnou pene. Můžete ten stroj brát takhle přímo vlastně do roviny toho děla, to znamená do těchto míst a do těchto míst. E, samozřejmě to, co mouse nemá, mouse nemá kopulku, tento stroj má kopulku, jenomže ta kopulka má zepředu předu taky 240 mm, to znamená, že i ta kopulka se musí goldit, takže vlastně takový výxpod to vůbec není. E, na to si musíte dávat pozor, je, že když nauhlujete tu věž, tak tady vidíte takovej si patvar, já to trochu zazumuju, Tady vidíte takhle tuto plošku, kde ta věž je rovná. Když se podíváme takhle, tak tady je ta věž prostě rovná. Takže když se nauhlujete, třeba takhle, tak do, týto, tak do téhle plošky goldama můžete být párání, takže na to si dejte pozor. Jinak klasicky s tímto strunem se uhluje tak, že vlastně dělo dáte tak, abyste kopírovali rožek tanku, to znamená nějak, nějak takhle. No a uhlujete se a necháte se cinkat, takže na devítce bude ten Story fakt beast, s tím, že máš fakt dobrý dělo a když budete na topu proti osmičkám, tak si nepřítel ani nevízne, pokud to budete hrát dobře. No, jsem již tak nějak zmiňoval, 25 maximálka, není to moc, ale ani nějak hrozně málo. Stroj váží 170 tun, ale s akcelerátorem a velkým palivem máte, 180, má, máte 1800 koní, to znamená, je tady nějakých 12 koní na tunu, podobně jako u VKK, takže pohyblivost je relativně v pořádku. 24 stupňů otáčení korby, 18 stupňů otáčení věže. To otáčení je už docela problém, když na vás nejde nějaký light nebo pohyblivější metko, nebude mít nějak výrazný problém si vás utočit, ale to jednoduše vyřeší problém, že se prostě nalepíte na redline nebo na nějakou překážku, aby si vás ten tank nemohl utáčet a prostě ho prostě ho budete takhle counterovat. Jinak všiml jsem si, že tento stroj má ve drážkované dělo. Vypadá to fakt hezky. Wargaming si dal docela práci na texturách, na těch nových tancích. Převážně na té osmičce a na té devítce. Jsou to fakt pěkné tanky vizuálně. Tak, co týče vybavení, tak samozřejmě nabiják, abych rychleji nabíjel. Stroj nabíjí 12,6 sekundy, což je, myslím, docela fajn. 12,6 nabijákem a s velkou čokoládou, takže není to nějak nic strašného. Nabíte rychleji než S7 5, což si myslím, že je docela, že je docela fajn na to, že S7 5 je proti tomu úplný papírák, ale zase je pohyblivější. Obranný systém jsem zvolil proto, protože stroj má tendenci do kopulky dostávat, do kopulky dostávat velitele, Jsem do řidiče, takže abych to trošičku eliminoval poškození té posádky. ale tam mám optiku, protože stroj má 250 základní dohled, tak ať se dostaneme hezky ke 280. Pak, tu mám akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější. Posílený pancíř, o tom se nebudeme ani bavit, posílený pancíř pancíře prostě must have. Potom Tady mám vylepšen pohonděla, který bych určitě dal. Ale tadyhle se nám nabízí alternativa. Já jsem zvolil, že chci zaměřovat ještě rychleji. Ale pokud byste chtěli přesnost 0,314 na 128 mm děle na hevině, tak můžete, rozhodně budete zaměřovat trošku díl, ale budete fakt extrémně přesný, budete mít fakt laser gun. Ovšem, já jsem zastánce vertikálního stabilizátoru. Potom nástroje, to proto bych rychleji opravoval a dál tam já mám systém doručení doplníků, aby jsem rychleji cooldownoval spotřebáky, které jsou klasicky v klasickém rozpoložení, obě opravy a adro. Co se týče zásob, mám tady vylepšen palivo, abych zlepšil pohyblivost stroje. Pak tady mám ochranou sadu právě díky těm členům té posádky, protože to dokáže být někdy dost iritující, protože ta kopulka je fakt jako takřka jediný vík spod ze předu, který tak nějak jako s jistotou proběhne a ten velitel tam fakt dostává docela čout. No a čokoláda, abych zlepšil bojový schopnosti stroje, ať už nabíjení, dohled, otáčení, tak nějak všechno. 50 kus komunice nám dovoluje docela značnou verzatibilitu. Já jsem zvolil Amosetup 25, 15, 10. Ty hečka se hodí, máte Alfu 600 a s pěknou penetrací, kterou ten nástroj má, je 65 na hečku. Abych nemystifikoval, radši se kouknu. Špatná ikonka. 65 na hečku. Můžete si dovolit tam mít těch heček dost, Můj se vám pravděpodobně nedojde. 15 Goldů to proto, že když potkám desítky nebo tvrdé devítky, tak těch 310 by mělo stačit, tak ať mám pořádnou zásobu. Jinak já jsem to asi dával za Goldy, ale to je na test serveru úplně jedno. Tak, Jelikož jsme na test serveru a v Q na bitvu bývají zpravidla třeba dva až tři hráči, tak stejně jak u VKK ukážu vám pouze replay, kde jsme vzali s jedním mým s, s kamarádem, hráčem, s kterým hraju a jsem s ním v klanu, tak jsme vzali dva mojscheny na Faustu a zkoušeli jsme, jak se proti sobě, nebo jak se navzájem probijou či neprobijou. No, takže bude tady ukázka pohyblivosti. Co jsem zapomněl zmínit je, že tenhle stroj disponuje 8 stupní deprese děla což je, což je úplně nádherné, Myslím si, že tady teďka bude vidět. Jo, teďka se šteluju depresi. 8 stupní deprese umožňuje vám to bojovat přes spoustu kopečků. Uh... Nezastaví vás nějaká nerovnost, že najedete na vrak auta nebo na něco. Uh... Paradoxně na to, jak jste v uvozovkách pomalí, tak jste velmi flexibilní a dokážete si v mnoha pozicích poradit. A ta osmička a devítka budou jako dělaný na dělání kolobanovek, <laughs> když budete na topu, protože ty tanky jsou prostě fakt dobrý. A když se hrajou chytře, tak mm, je to fakt paráda. Tak, tady vidíme dva mojskény proti sobě při nabitých APčkách. Teďka tady budeme střílet, teďka tady budeme zkoušet střílet teda vedle děla, tam do těch plošek, jak jsem říkal, vidíte, že 246 peně nestačí. Pokerfána zkouší taky. Neprobí. Tady bude možná trošku teďka nudnější pasáž, Škoda, že se replay v blicu ne nedají zrychlit. Zkusím tady druhou, druhou stranu té věže, opět bounce. Myslím si, že teďka se zaměřím na kopulku, kde bude opět ukázka, že i ta kopulka má pancíř, protože to byl další bounce. Takže stojíme od sebe 76 metrů a máme problém se probít. Když budete na tenhle stroj střílet třeba z 200 metrů, nemáte takřka žádnou šanci. Zkusím ještě jednou, neskusím, zkusím golden vrchní plát. Zkusili jsme vrchní plát, jak je dobrý, zjistili jsme, že moc dobrý není. A teďka jsme se domluvili, že zkusíme právě, jestli se dá ten vrchní plát probít, když ten tank facehugujete goldem. Dá se probít goldem, Uh, ale musíte být fakt uh, blízko něj, aby vaše dílo uh, co nejvíce negovalo úhel toho vrchního plátu. Vidíte, že ta vana je fakt weak spot, uh, ani se o tom nemusíme bavit, je to jediné místo, kam se dá ten tank spolehlivě probít. Tady je ukázka uhlování věže a jak moc můžete tu věž přeúhlovat, než vůbec bude nepřítel schopný vás penetrovat. Rovněž taky, uh, jestli ještě zazumuju, tak to pauznu tady je ta ploška, kde jsem říkal, že tam to můžete goldama probít, takže, takže tam. E, mám pořád nabitý AP. a myslím si, že teďka nabiju, jo, teďka, mířím, teďka mířím na ten weak spot, e, který AP probiju, takže e, tam jde ten stroj probít, právě na sebe prozrazuju, až ten stroj budu stovkovat, jak se můžu dát zničit, ale vyřešte že to nebudete mít cenu tak jednoduchý. Tak, tady teďka taky nechám pokrfanou zkoušet uh, armor, to znamená, že se zkouším nějak uhlovat. Budu zkoušet opět uh, turretčík, to znamená tam vedle toho mantletu. Opět to neprošlo. Pokrfana mě teďka trefu dodělat goldem. A teďka budeme zkoušet, jak dobře je pancéřovaný ten bok. Tady to bude teďka cinkat, protože ten stroj, já vám to dělám takhle, ten stroj, má zhruba v této oblasti tak jsou pásy tak zhruba v této oblasti, kterou vyznačuju myší tak jsou pásy takže tam to damage prostě nedá takže vy když chcete stroj probít takhle při uhlování do boku musíte střílet co nejvýš e, toho podvozku, jakoby co nejnižší podvěš. Vidíte to hnedka teďka v následující střele, kde si zamířím vlastně úplně na horní část toho podvozku e, a mělo by to projít teďka jsem ještě nebyl goal. Nebyl jsem Golda, ale přebyl jsem zpátky na APčko, jste viděli, že to opravdu jde probít a teďka budu zkoušet jenom dolů, jestli to neproje přes ty pásy, nebude to mít šanci uh, na probití. Mm, zkouším Vanu, zkouším Vanu pod úhlem uh, APčkem, viděli jste, že to byl Červen, proto jsem zkusil Golda a Goldem to už penetrovat šlo. No, a teďka taky zkoušel teda Apečkem vanu pod úhlem. No, já teda Goldem zkusím doklepnout. Goldem zkusím doklepnout do nějakého místa. Vybral jsem si tu část podběží. Toto byl úhel, kde ani 310 penetrace na APC nestačí. Fana mě opět zblízka cinká do toho boku, protože se snažím celý skripot podobně jako on. A všem vana vana pod tímto úhlem mápečkem je taky docela velký oříšek. Fala teda potom nakonec dokončil. Takže, takže armor tohoto stroje je velmi, velmi dobrý. Možná až trošku OP. Hlavně proti nižším týrům, ale zase berme to tak, že v desítkách nebudete zase až tak OP. Jo? Je, to, je, to, přesně tyto tanky, ta osmička, devítka budou přesně ty tanky, kde na to budete hrozně bísti a jako loutír budete spíše potrava pro ty, pro ty devítky a desítky. Tak jo, tak to by byl tak můj schem, nový devítkový německý těžák, který bude normálně v těch Dostat se na ně budete moc přes, přes Tigra P. Takže určitě si počkejte ještě na recenzi na VK 101P, kde vám řeknu, kolik přesně potřebujete zkušeností právě na toto VK, abyste si tuto lineu rozjeli. Já už vás jenom poprosím o like, případně o sdílení, aby toto video vidělo to nejvíce lidí. Poprosím vás o odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa, jako například tyto recenze, protože toto jsou jediné recenze na českém blitz YouTube, který někdo dělá, takže pokud chcete být, být informovaní e, velmi brzy o e, nových tancích, tak rozhodně sa, subscribujte. Taky se klikněte na ten zvoneček, aby vám přišla notifikace, kdykoliv na hodinu nový video nebo zapnu stream. Tak jo. Já jsem Xero, ještě jednou vám moc poděkuji za sledování. Mějte se zatím moc hezky a ahoj.